Opět po roce se vracíme sem na Pražský hrad, a to sice, aby jsme již po páté převzali cenu za titul historické město roku za tu krajskou část, kde jsme opět po páté za sebou zvítězili. Je to opět, tak jako říkám, každý rok velké zadosti učinění pro všechny ty, kteří se památkovou péčí u nás v Prachaticích zabývají. Všichni ti, kteří schvalují ty finanční prostředky, myslím tím zastupitelé města Prachatice, na ty naše památky. To, že jsme zvítězili již po páté, zaujalo i některé představitele parlamentu i ministerstva kultury natolik, že jsem měl tu čest opět po druhé za sebou mít přednášku přímo v parlamentu pro některé zástupce z řad poslanců, ale i senátorů, ale i některých pracovníků našich některých ministerstev. A opět jsem pozván zase na jednání jednoho z výborů, který se právě zabývá ochranou památek v celé České republice. Bylo konstatováno, že ty finanční prostředky, které jdou na opravu památek, to znamená prostřednictvím Ministerstva kultury, z programu, z kterého dlouhodobě čerpáme my, jsou poměrně nedostatečné a že se v průběhu několika let opravdu snížily na minimum, které si myslím, že je nedostatečné. My u nás v Prachaticích dáváme na památky poměrně dost finančních prostředků. Je to za loňský rok někde kolem 12 milionů korun, přičemž z Ministerstva kultury jsme dostali částku zhruba 2 milionů korun, což představuje pouhých 16% dotace a zbytek jde 84% z našeho vlastního rozpočtu. My se tak snažíme prostřednictvím těchto různých přednášek a apelů na půdě parlamentu i jinde apelovat na Ministerstvo financí, aby přehodnotilo svůj názor a pokusilo se věnovat větší balík finančních prostředků právě Ministerstvu kultury, který spravuje tento program, který potom následně v formě různých tranší přerozděluje mezi obce a města v celé České republice. Stejně tak jako v těch 4 letech minulých, tak i v letošním roce, to znamená po páté, kdy jsme 5krát za sebou zvítězili, to nebylo dostatečné přesvědčení pro představitele Ministerstva kultury a komise, která se zamýšlela nad tím, jestli udělit titul za historické město roku celostátní. Opět jsme neuspěli a nebude tento titul udělen po druhém městu, který už ho jednou získalo, což je náš případ, a bude udělen někomu jinému, který ho získá poprvé. Je to rozhodnutí ministerstev a lidí, kteří se tomu věnují, a nám zbývá nic jiného, než ho respektovat. Přičemž ale vím, že skutečně na to, abychom dostali tento titul po druhé, to znamená po druhé od roku 2002, kdy jsme ho dostali poprvé, na to máme. Neznamená to, že bychom snad měli rezignovat na opravu památek, byť víme, že už asi nemůžeme být nikdy úplně první, a to by byla určitě velká škoda, neboť se nejedná o to získávat tituly, ale jedná se především o naše město, o naše památky, o atraktivitu toho nádherného historického místa, jako jsou Prachatice, a samozřejmě o všichni ti, kteří se přijdou o tu krásu podělit, například turisté a podobně, kteří naše město navštíví. Pojďme tedy již po páté za sebou a opět po roce navštívit ten krásný ceremoniál, který se odehrává ve Španělském sále našeho Pražského hradu. Dnešní setkání, jak už jsem řekl, je v rámci toho 18. dubna dne mezinárodních památek a sídel. Já jsem měla připravenou úplně jinou řeč, nicméně je to jedna věta, kterou bych vám zde chtěla říct. Česká republika nemá moře, ale nemáme moře památek, které se zde společně musíme postarat. Já bych vám všem možná vyjádřil poděkování, protože je to především vaše zásluha, jak vy se chováte ve vašich městech i k našim památkám. Děkuji vám. Pane ministře, prosím.
je krásné vidět španělský sál takto zaplněný pozitivními tvářemi a proto bych chtěl příležitosti blížícího se Mezinárodního dne památek a sídel za dva dny popřát vám všem vše nejlepší tohoto mezinárodního dne. A je to také krásná příležitost k tomu, abych poděkoval a chci navázat na slova své kolegyně, nejenom sousedky ve vládních hlavicích, protože chci poděkovat také jí za opravdu velmi dobrou spolupráci a myslím si, že když se rozvíjí tato synergie dobré spolupráce jak mezi rezorty, tak samozřejmě potom i mezi státem, obcemi, regiony, vlastníky památek, tak to je jenom k prospěchu té krásné země v srdci Evropy, která je naším domovem. My budeme slavit, nebo vy budete slavit za nedlouho čtvrt století své existence Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska a to je také příležitost k gratulaci a poděkování za vaši činnost. A zároveň chci i poblahopřát všem těm, kterým nedávno byla svěřena také nová odpovědnost, protože každá služka je velkou odpovědností. Ono, to je to kolem nás krásné, nejenom tady na Pražském hradě, ale ještě s tím krásným jarní a letní počasem za oknem, ale když se projdeme v podstatě kterýmkoliv městem nebo obcí naší země, tak to vidíme, tak to není samo od sebe. To není na bázi Deus ex machina. Zatím je obrovská práce čtvrt století, usilovné práce vás, kteří zde stojíte, nebo lépe řečeno sedíte. A já vám chci opravdu za to velmi příjemně děkovat, protože památky, jak řekla paní ministryně, jsou tím magnetem, za kterým k nám přijíždějí statisíce lidí z celého světa. A to je třeba si uvědomit. A to nejenom památky exteriérově zajímavé, ale i ty úžasné interiéry, protože to je určité světové umění. Jsou země, které jsou také bohaté na památkový fond, ale zdaleka ne tak bohaté na ty nádherné interiéry, jako je naše země. To znamená, že v ruce jedině, když budeme jednotlivé kamínky do té mozaiky vkládat, tak budeme schopni ještě to, co na nás čeká, společnými silami tvořit, zlepšovat, aby všichni ti, kteří budou do naší země v budoucnu jezdit, se sem rádi vraceli a vraceli se právě proto, že je zde co vidět a to je právě i díky vám. Děkuji vám za vaši práci, děkuji vám za pozornost. Thank you.
Já ti velmi přesně. Uděluje Prachaticím, které už jednou v roce 2002 nebo za rok 2002 byly vyhlášeny historickým městem roku, ale Prachatice si dlouhodobě udržuje jedno z předních postavení v plnění programu regenerace. Zvláštní uznání za své výsledky obdrželo již v minulém roce, ale zvláštní uznání se uděluje v roce letošním, protože jejich systematická práce na obnově památek v programu regenerace pokračuje. Prachatice, pan starosta Martin Malý. Tedy cenu za nejlepší přípravu a realizaci programu regenerace městských památkových rezervací a městských památkových zón za rok 2014 a titul Historické město roku 2014 získává město vedeme konferenci CHEP. Možná by stálo za připomenutí, že ten titul, který nám byl udělen v rámci Jihočeského kraje, je letos tak trochu o něco silnější, o něco cennější, neboť jsme porazili i takové město, jako je třeba Český Krumlov se svým hradem, zámkem a řekou, ale zrovna tak třeba Jindřichův Hradec, který má svůj zámek, nádherné historické náměstí, za ním Třeboň, která je obdobná, ale i taková krásná města, jako jsou Slavonice, Tábor a Písek. My jsme v tom loňském roce se ubírali především do oprav a rekonstrukcí fasád. Dá se říci, že my jsme ty fasády již téměř všechny opravili. Mohu říci, že v centru města patří městu 48 domů a my jich máme 40 opravených za těch posledních 5 let. Ty zbývající už je radnice a podobně. V tom následujícím období se budeme více věnovat právě spíše vstupům do těchto historických domů. To znamená, my jsme začali už v tom roce loňském, kdy jsme minimálně u 5 vstupů našich historických domů opravili takovéto zádveří, když se otevřou vrata, to znamená i dlažbu, ale i schody, vyměnili jsme omítky, ale třeba i elektroinstalaci a podobně. Takže touto cestou se budeme ubírat dál, aby to nebylo takzvaně v uvozovkách Potěmkinové vesnice a nebyly jenom krásné kabáty a uvnitř, aby to bylo škaredé, ale právě proto, aby ty domy byly ve své kondici kompletně opravené. V oknech za mnou skončil právě úžasný ceremoniál, jeho jsme mohli být již po páté za sebou svědky a přímými účastníky a já věřím, že se sem opět zase někdy vrátíme.